mohl, ujel parej týden. A co Renata? Teď tady Míra. No, já jsem se s tebí asi před 14 dněmi za tvou mámou a za tvým tátou. Ukonit to tam. Ty jsi hodnej, to víš. Maruna tam ani blbka nezajede? Je to hrozný a vy se vlastně spolu nemáte furt rádi. Je, hlavně ať sem nepřijde, to by byl průsir. Ze si místě se pohádám, tak jsem se s ní dohodnul, ať přijde zítra. Že dneska vůbec ať sem naleze. Ale jsi hodnej, že jsi na tom šbytově byl, protože já bych tam nemohl. Ahoj brácha. Ahoj strejdo. Ahoj sejka. Ahoj Marie. No tak já asi půjdu. Ne, kam by si chodila?